Co vy tady na českých sportovních firemních hrách? Tak já jsem v podstatě s Asociací firemních sportů už dlouhodobě v kontaktu a není to jediná akce, kde spolu spolupracujeme, takže automaticky tím, že tohle je jedna z jejich největších akcí, byla v podstatě skoro moje povinnost se tady sem dostavit a vzít si na starost jak cyklistickou část, tak i potom některé předávací procedury na předávání cen a případně další pomoc především v nějaké prezentaci celé téhle akce. Jak si díváte na sport v biznisu, biznis ve sportu, v čem se to podle vás setkává a provazuje? Tak já si myslím, že ať někdo dělá biznis nebo nedělá, tak v každém případě lidi by sportovat měli, takže primárně sport jako takovej je první kruček k tomu, aby všeobecný způsob života se změnil a biznis si myslím, že s tím hodně nějakým způsobem provázaný, hlavně tím, že spousta firm pomáhá především zaměstnancům, aby ve svých volnočasových aktivitách měli možnost sportovat. A myslím si, že tenhle způsob je ideální, jak ty zaměstnance donutit, motivovat a hlavně v nich probudit takový ten soutěživý duch. Zasmál jste se dneska při něčem? Co byl takový ten jiskřivý moment dneška? Já se podle mě směju furt nebo leda s čemu, takže v tom asi takový problém nebude. Nějakou vyloženě konkrétní peprnou chvilku si nespomínám, ale tady všichni chodí, usmívají se, takže v podstatě jen usměvy vracím. Je nějaký sport, který byste si rozhodně nechtěl vyzkoušet, anebo naopak právě hodně, hodně chtěl a třeba si ho tady vyzkoušíte, když jste se k němu nikdy nedostal? Tak já primárně moc neumím běhat, mě to nebaví, píchá mě v boku a hned jsem z toho celý rozlámaný, takže běh je můj velký nepřítel. A jinak z těch ostatních sportů, myslím si, že všechno, co tady je, tak je schůdný. Nicméně vůbec jsem neměl čas oběhat ostatní sportoviště. Vystřelil jsem si párkrát z luku, byl jsem na dračích lodích, což je taková docela zábava. A vzhledem k tomu, že zítra odjíždím, tak tím to asi tady pro mě skončilo. Vy jste mluvil také o změně ze sportovce do manažera. V čem je to těžší, v čem je to lehčí? No, ono se toho zase tolik nezměnilo. V podstatě pořád píšu maily, jenom jich víc, pořád telefonuju víc. No a malinko jsem ubral na tréninku, no respektive o víkendech závodím, ale přes týden se v podstatě nedostanu skoro pořádně k trénování. Takže ten samotný můj sportovní výkon je pořád stejně bolavý a stejně od srdce, ač už dojíždím na horších místech. A mám víc času se věnovat právě tomu, abych nějakým způsobem rozjel tým, aby ten tým byl vidět, fungoval a byl schopen odprezentovat všechno, co svým partnerům odprezentovat má. Kdybyste si mohl přát jednu věc, která by se vám mohla v příštím roce splnit, než se zase potkáme na českých sportovních firemních hrách, co by to bylo? Zrovna než jsme šli na rozhovor, tak jsem tam seděl vlastně s vozíčkářema, bavili jsme se o spoustě zajímavých věcí, takže když bych na to měl navázat, tak rozhodně být zdravý, živý a to pokud možno, jak duševně, tak i tělesně. Ať se vám to daří, děkuji za rozhovor. Já taky děkuji.